Zdar lidi, vítám vás u další epizody Bioshock Let's Play. V minulé epizodě se stalo, bylo to dávno, jo, se stalo to, že mě tady přepadli, hajzli, například tady ten, o, děkuji ti. No, to je asi tak všechno, co se stalo. Třikrát jsem tady chcípnul, až je tam je kamera, takže tady toto je asi teďka moje postavení, že tam je machine gun a tady je kamera. Takže, jo, a já mám vlastně jenom foťák. Dobré. Nemám zbraně. Šup. Čuk, čuk. Musím opatrně zabít. OK. Tak tohle vyšlo. Teďka ještě bacha na tamtoho hajzlíka. Run! Film. Very fucking useful. OK, to jsem ještě nebyl. Další, další, další debil. OK. Pozor, pozor. Toto vypadá nadějně. To prospamoval všechny zbraně. Takže to všechno přebijem. Mám. Nemám. Další zbraň. Mám přebito. Film se nepřebíjí. Mám, bere machine gun. The fuck is this? Jo, toto bylo s tím ledem, že jsem ho musel lak. Nikdo neviděl. I tobě. No, nic se nerad beru. Šup. OK. Tohle přebíj si ruku. Ou, to vypadá krutě, ale. Hello? Je tu někdo? To v tom by něco mohlo být. Machine fucking gun. 53! Jak to za to stalo? A ještě pistolka. Good job já. Nařvi tam. Co si ty? Upgrade weapon? Oh lolo! This machine. Jeden upgrade. Tak to abych si vybral ten správný. Rate of damage. Damage. Kickback reduction. Tak to je jasné. Oh shit, vidíš to? Epic. Epic, epic. No. To je to opět taková pomalejší. Pomalejší čas. Oh shit! Zabil nebo co? Nezabil je tam. Prostřednictvím tady tím. Ještě tam má granát. Už jsem zkušený, nenechám se zabít takovým zmrdem. 6 dolárku. Toto je jedna z věcí, která se mi moc nelíbí teda. To search again. Protože prostě k čemu to je? Když už tam prostě mám nějaké věci, tak už tam je tam mám a ne, že prostě risknu, že tam budou lepší. No. Každopádně dáme si každoepizodní hack. Jaj. Oh shit. Vůbec to nepoužívám často, ty dvě slova. Ani oh, ani shit. Co jste snad všimli, ne? Tak. Je to za mnou. Jsem moc dobrý na to, abych to nedal. No. A teď buď dám search again a budu tam totálně shitty, anebo to vemu a spokojím se s tím. Takže to vemu a spokojím se s tím. Nic. Nic. Jak ten zvuk, co to vždycky udělal, to tum, tak. Oh, že mám 5, víc jich nemůžu. Takové to tum, co to udělá vždycky, tak to je. To je právě to, že dávám search again. Jenom kdybyste nevěděli, proč to ten zvuk dělá non-stop. Tady asi nic nebude, proč tam chodíš, on ne? Fountain... Fountain... Fishlets... doufám, že on nevidí, že tady tak všechno prohledávám, ale opravdu nechci... Hey, fuck Fontaine. You don't fuck Fontaine.
Lol. Chuck Norris doesn't fuck. Ne, dobré. No, zkusíme nedřív this. No, tak jo, no. Hold. Nechci hold. Proč hold, když se stačí kliknout? Tak. Machine gun. Já! OK. Počkej, on? Safe. Myslím, že zabije zmrt. Dělá tady kamoše, vole. Co to je připravený, ale. Ne. To nemám rád, takové. Dobrá, loading. Úzké prostory jsem chtěl říct. Smugglers hideout. Tvoje mama hideout. Atlasku. Mamu si kůže. Ježiš, do piče, jsem se lekl. A to se chystám na temný, ne, nechystám. Proč já bych měl zachránit tvoji rodinu, ty zmene? Proč mám takový dojem, že to bude Big Daddy? OK, Gene Bank, ukaž. Ne, to je to tak. Mám asi všechny, že? Co jsi ty? No, není tak špatné, ale tak fuck this shit. No, nebe, nebe, nebe. To nesnáším takové, fuj. Co jsi ty? Tady mi něco vyskočí a rage quitne. Kurva, to říkám. Like the world. On si může otočit všude. Ok, takže elektrobolt a... Rozmrdat! Počkej, hack, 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 hack. Takže dáme si druhý každou epizodní hack, nevím když. Let's auto hack. Ježiš, fuck you, vole, to vytřelo samo. A co tu máme? No. Lockstone taky. Ale já bych chtěl ten Eve Hypo, prosím, děkuji. Oh, Friday, Friday. Co? Neprohledávám to, už na to seru. Ježíš. Ježíšku na křížku. Beru zpátky machine gun. Tam asi nejdu. Tak třeba... Odsud jsem přišel? Odsud jsem přišel, takže jdeme tu. Safe. Ani nevím, jak dlouho hraju. Takže budu hrát, dokud se mi bude... Ježišmarja, jsem nečekal. Doufám, že se nezgrce. Oh, whisky. Motando grando. Ani! Domotaj se! Find the submarine bay. Ups, omlouvám se za ten Skype. Tařinko. OK, vyřešeno. Nevím, co se stalo. Už se bojím. Bohužel to musím udělat pro postup ve hře. Omlouvám se, pane. Aspoň myslím teda, že to musím udělat, že nemám na výběr. Kdybych měl na výběr, tak to je nejtěžší rozhodnutí v mém životě. Takhle bych chtěl otvírat dveře. Mrdnu do zámku a otevřel se sami.
Přijdeš ho jeb. Já tak nerad mačkám butony, ale jdeme na to, každopádně si to sejvnu. Maminko. Nevím, kam se mám dívat. Nevím, kam mám jít. Nevím, co mám dělat. No, já nechci umřít. Oh fuck shit, bitch. You don't say? Potobé, vole. Jiná liga. Tvoje mama je here. Nevidím ani hovno. O nic, shotgun time. To je chvíli být. Tvoje, to je intenzivní. Intenzivní fight! Neuhnul mi! Mohaha. Jo, dolary, to je důležité, vole. Pistol spíš. Šup. Tudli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 dl
Místo zvuk soundo. Ano, studuji španělštinu. Regroup. Ne! Žiju. To je důležité. Ale ten pushback už je fakt teďka malinký. Beru všechno. Ne, to jsem nechtěl, prachy. Seru na to, abych udělal to, já chci peníze. Ne, na to, do toho nebouchám. Ne. Já mám furt dojem, že jsem skrčený, prostě úplně malý si připadám. Všetko v piči, I guess. To nedopadlo tak, jak mělo. No nic. Teďka jsem úplně dead. Tak to sežeru, vypiju. Tak to bylo zajímavé. To tleskám. Takový zvrat ve story. Tohle jsem fakt nečekal. To předpokládalo prostě. Story time! Jsem předpokládal, že prostě se celou tu hru budem dostávat k tomu Atlasovi a pak tam bude nějaký epic love story ending and shit a... Ono hovno! Oni všichni chcípli. Takže čas, příště.